Dobrý den, diváci a divačky, jsou tady další vykutálené zprávy a hned na začátku přicházíme s šokující novinkou. Černí muži po celém světě propukli v hromadný pláč. Tento jev, který naposledy proběhl před 1000 lety, vyvolal tentokrát nedozírné následky, které se projevily dokonce mimo naši planetu. Upozorňuji, abyste po zhlédnutí reportáže nepropadali panice, nebo snad dokonce pláči. To by situaci mohlo ještě zhoršit. Je právě 12 hodin středoevropského času. Všechny černé muže na světě pojí dvě věci. Jsou černí a pláčou. Pro tento jev zatím není spolehlivé vysvětlení. Následky na sebe ale nenechají dlouho čekat. NASA v odpoledních hodinách zveřejnila záběry tvořící se černé díry, která je živena právě z emocionální erupce černých mužů. Přibližně ve stejnou dobu přistál na planetě Zemi vetřelec z jiné dimenze, který se rozhodl rozmetat na cucky všechny muže černé pleti. K černé díře byl proto speciální turboraketou vyslán trénovaný dobrovolník z Rakouska, který bohužel nezvládl kruté podmínky Marsu, když zde čerpal palivo do svého stroje. Celou situaci pak nakonec zachránil známý vědec afrického původu Shaba Mukara, kterému se potvrdily výpočty, že černou díru porazí pouze intenzivním 3týdenním tancem. Jeho snažení samozřejmě nezůstalo bez podpory a černošský svět tak bude zřejmě zachráněn. Už teď můžeme na černé díře pozorovat mírné stažení. Naší horkou linkou jsme pro vás zjistili, že mimozemský narušitel se dobrovolně vzdal vojenským silám. Byla mu diagnostikována velmi silná mrtvice. Údajně je totiž vášnivý kuřák. Byla to tedy jen otázka času. A nyní rychlá anketa. Zeptali jsme se vás, jak jste s naším zpravodajstvím spokojení. Podívejme se na vaše názory. Ne, fakt. Koukej, spíš se těmu tu kameru rozšvíjel. Hovado! Muračeka která se nepůjde na zákon! Pozorák! Tak vám pěkně děkujeme, ale jak se říká, co nás nezabije, to nám posílí. A na závěr živý vstup z arizonského útulku pro pejsky, kde vám náš zkušený zpravodaj předvede hned několik roztomilých štěňátek. Někde musí být ráj. Jak ve své písni zpívá známý milovník zvířat Zdeněk Srstka. Pro dnešek je to ode mě vše a protože mám rád bouráka Elvise Presleyho, tak... Hard-headed woman, soft-hearted man, been the cause of trouble ever since the world began. Oh yeah, Elvis, it's a what we get.